Já jsem ho prakticky nepřijala, já jsem byla vázána na zaměstnavatele, který rozhodl, jestli pojedu nebo nepojedu. Maria pana. Přišla jsem představit samovací rituál. Tak nevím o ničem, jedině, že bych třeba někde spadla nebo tak, ale jinak si myslím, že nic. Nic mi nenapadá momentálně. Fakt opravdu ne, protože s tím nemám zkušenosti, já jsem z toho teda ohromně překvapená a nervózní.